Strana 9, cvičení 6b. Přečteme si zadání. Narýsujte dvě rovnoběžné přímky K a M, mezi kterými je vzdálenost 3 cm. Pamatujete? To už jsme na jednom videu dělali, ale tady byly 2 cm. Takže je to opakovací stránka, nejdřív se do toho puste sami, no a potom uvidíme, pustíme se do toho společně. Přerušte video. Tak máme, takže ještě jedno. Co máte nyní před sebou narýsováno? Dvě rovnoběžné přímky K a M. K M. Mezi kterými je vzdálenost 3 cm. Jak jste k tomu došli? Dělali jste si náčrtek, abyste měli představu. Čili dvě rovnoběžné přímky KM, ale ne jen tak jaké? Vzdálenost mezi nimi, musí být stále 3 cm, proto jsou to také rovnoběžky. Stále stejná. Tak, a jak to narýsovat? No, vy si trošku pomůžete, můžete pomoct takovou pomocnou kolmicí, na které ty 3 cm potom narýsujeme. Takže jdeme na to. Začneme. Vezmeme si pravítko, narýsujeme jednu z přímek, Tak já mám tu horní, nazvanou jako K. Tak, máme pryč. Vezmeme si trojuhelník s ryskou a narýsujeme si takovou pomocnou kolmici. Čili ryska přímo na přímku. Tak a teďka narýsujeme takovou Holmici. Tak, dáme jí třeba jméno O. No, a teď se vrátíme k tomu pravítku. Já si ho trošku zkrátím. Já můžu, vy to, asi vy to nedělejte, to byste už nenatáhli. Tak, a od toho průsečíku narýsujeme bod vzdálený 3 cm. Tak, to je někde. Ne, to je někde, to je přesně tady. Ne, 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 ne. Nejsem přesný. Ještě jednou. Ta, tady. Tak. Výborně. Tak. Dáme pryč. Ten bod protáhneme. Tak. No a zpět trojuhelníku s ryskou a už víte, proč já jsem tady všechno tak přetahoval, protože pokud bych to udělal přesně dlouhé 3 cm, tak teď bych neměl kam položit tu rysku, ten trojuhelník. Velice špatně by se mě rýsovalo. Tak a teďka, jo, dobrý. Tak, trojuhelník s ryskou jsme použili, popíšeme druhý druhou přímku. No a uděláme takovou kontrolu. Vezmeme si to pravítko. Tak a zkusíme, jestli jsme 3 cm. No, do, dobrý. Jo, jasně. A tady taky. Výborně. Takže my nyní opravdu můžeme do zápisu napsat, že jsme narýsovali přímku K rovnoběžnou s přímkou M a ještě k tomu je mezi ním stále vzdálenost 3 cm. Tak máte to taky tak? Jestli ano, tak mám gratuluji. Pochopili jste rovnoběžky a ještě, ještě k tomu rýsování takovéhle speciální úlohy.